směr strom. Šel s kontrolem. Trošku víc doprava, dobrá. Ty pod vodou jsou hrozně divný nějaký stvoření. Co to je? Nebudu se to změna směru, změna směru, změna směru. Kdo tady bude? Bude někdo tady určitě pod vodou. Zničil, a nemám zase tolik endroučí, hele. Ještě můžu vykrátit jedno, ale někdo tady to bude. What? Bude? To se zničilo, ale to snad ne. Poslední endroučí. Mně on to úplně změnil směr reálně. Hrozně divný. Musím, že už tam bude, ale to bude prostě. Tohle to je šifra, ale to se zastavit. Ale to už. Další glow. Dobrá, Iron Tear upgrade. Nice. Hodím oku teďka. Hodně tyhle. To si nezničí se. Hodím oku teď. Maličko doprava. Teď si můžu se. Ale ne. Enderman. Já jsem do loďky. Yes. Hodně. Dvě perly. Výborně. Můžu vycraftit. Tady máme vesnici, ok. Dobrý, ale. Takže jdeme dál. Máme tady vesnici. Já bych tam možná ukrást pár věcí. Tak vezmu si ty balíky sebe. A to se možná bude hodit u další věcí. Takový plán možná uvidíme. Takže to tady vezme. Pane, se to bolí. To není špatný. Jdeme dál, ale musíme najít ten stronghold. A teďka už jsem se taky určitě skvěl, jak už jsem modlit, ty. Jo, šiprek, ok, stavíme se tady. Tady mapu, ok, železo, lapis, emerald, ok. Tady? Zdíš se, dobrý. To se pro už přijde, to mě bude hrozně daleko. Hodně změnil směr, to někdo musí být. Enderman, já toho se toho zabiju, toho zabiju. On se teleportnul zrovna, co jsem ho chtěl hitnout. Zbohem, mám perly? Jo, mám dvě perly, mám dvě perly, výborně. Zpátky k hledání strongholdu. Už to je zpátky. Já se zničím. Pak mě přijde, že se nejničí nějak hrozně moc. Máze mě občas, já se bojím, že se fakt zničí. Jak to musí být tady. A je to tady. Máme to, to šlo dolů to oko. Že tady budu kopat. Tak jdem na to. Já mám kolik vody, nemám kolik vody, ale mám ty vody, co mě nedává kvůli. Se nemusím ničeho bát. No what the fuck, co je tady to za jeskyně? What? Dobrá. Kopem dál. Já jsem pro stronghold. Není tady už něco. Něco tady je, něco tady je. Creeperos. Ok, chcípně. Jdeme dovnitř. Ok, oh wow. Já to tady nechci, oh, ten spawner jsem pořád nic neměl, ale nechci ho tady nějak extra hodně ničit, aby to ostatní hráče pak taky bylo nejít, protože myslím, že jsem první z toho. Do endu jít nemůžu, jak jsem říkal, to pak bude celý server společně. Se podíváme, co tady je. Koukneme sem. Tady to bude pěkně hluboko, ale určitě tady budou někde knihovny, ve kterých budou pro mě hodně dobrý enchantovaný knihy. Jabka si vezmu, můžu udělat pak